Jmenuji se Peter Parker. Vsadím se, že zbytek už znáte. Zachránil jsem New York, zamiloval se a pak jsem zachránil New York zas a zas a zas. Jsou se mnou komiksy, kukuřiční vločky, vánoční alba a celkem ucházející nanuky. Tohle ale není o mně. Teď už ne. Spider-Man. Jen se houper, vese v masce a nikomu se nezodpovídá. Mám tě rád, Milesy. Já vím, tati. Koukej říct, mám tě rád, táto. To jako vážně? Chci to slyšet. Víš, kde táto, jsme? Táto, mám tě rád. Táto, mám tě rád. No, to je lepší. Jmenuji se Miles Morales. Jsem jediný Spider-Man na světě. Aspoň to jsem si myslel. Znáš super urychlovač? Bude se ti líbit. Dimenze se otevírá. Jsi jako já. To je nemožný. Brzy uvidíte. Tak jo, mladej, poslouchej. Tenhle hranolek je tvůj svět. Je malej, umaštěnej a hnusnej. A tenhle úžasnej normální hranolek je můj svět. Takže ty bys chtěl být Spider-Man. Naučíte mě to? Jo, klidně. Zhoupni se. Pál! Jde ti to. Jo. Dvojitým stiskem vlákno pustíš a znovu vystřel. Jasný. Pál. Pustit a znovu? Pál. Čau, kluci. Ty jsi kdo? Jsem Gwen Stacyová. Jsem z jiné paralelní dimenze. Kolik těch spider lidí vlastně je? Zdar lidi. Čauky. Divnější už to být ani nemůže. A o cože může? Tak jo. Musíme se co nejdřív vrátit do svých světů. Brooklyn kolabuje a v Brooklynu žije moje rodina. Oh, no. Milesy, co pak je? Tohle není tvoje město. Je moje. Když nezničím ten urychlovač, nebudeme se mít kam vrátit. Pamatuj na to, že seš trochu jiný. Tak jdem! A právě proto jsi Spider-Man. Strážníku, mám vás rád. Což je to? Spider-Man. Paralelní světy. Doprava, doprava. Doleva. Uměj v téhle dimenzi zvířata mluvit? Nerad bych ho vyděsil. Uvidíte letos v kinech.